Ty vole, tak než se tady tomu vyzvednu. Garáž, ale se zdí sendy. Teď mi ho přivezou, nebo ne? Co to je za vysílačku? Jedna? Jo. County 68. Takže já potřebuji PDčko, aby mě odvezlo na auto. Dobrý den, pane kolego, můžu vás o něco poprosit? Ano. Odvezl byste mě prosím vás na autovku. Ale jako auto nějaké? Potřebujete zvláštní či? Ne, já bych potřeboval jenom, abyste mě tam odvezl, to je všechno. No jak tady nemáme auta, tak je to takový složitější. Pojďte se, dajte tuto kolegu, ať hodíme to šerife deputího na ťahovku a pojďme šerifa deputího, to je dík. Počkejte. Aha, pardon, já jsem si vás než... Vámoš, pravdeme, pan kapitán, já jsem nevidel ty jeho stavebné... V pořádku. ...cihličky. Deputího. A pojďme pojedeme pod kodom 3, protože máme priority kód. Já jsem se iba pozeral, víte, na rukavy. Já jsem nečekal, že by někdo takto vysoko postavený, jako je pan kapitán, šerif, by se mnou se rozprával. Prosím vás, jste sympatický, tak proč ne? A jak to jde u vás u šerifu? Jo, dobrý, dobrý, teď jsem tady nebyl 3 dny. Páči se, my jdeme na tu klenu. Jo, já si tak jo, mějte se, děkuju. Šerif 02. Kde je ten náš jako? No, můžem se vás pýtať. No. Máte na starosti akademku? Ne. Počkej, to je jako od služby mě auta budu... Okay. Chat koukám, že změnila. Co bude víc vejí věcí, to je good. Změnila i text, ne? Jakoby u healů a tak. No. No, tak jeďte. Kam ty 6, ty stále potřeba 10.32 na last planu. Stále probíhá 10.60, tak ho zpadne. Ze 4 reaguje. Status paniku. County 6 pozitivní bochla benzínka. Zajistíte je tady, kolegové? Jo. Jo, okej, díky. County 6 reaguje na nás, no. Člověk si musí zvyknout, no, to je pravda. Ale tak jsou nějaký věci nový, což vypadá good. Akorát je FPS, a to je ještě horší, a to je bio. To se bude muset nějak fixnout, kámo. Já mám na serverech třeba 120 FPS. Já mám prostě 40, 50. Dobrý den. Dobrý den. Ale dobrý, dobrý, co je? Jo, super. Tak to je dobře. Jo, to byste koukal, asi poslední dobou beru kadety od LSPD. No. A jakoby dobrá práce od nich, strašně jakoby super. Fakt? Jako... Jako, já jsem nadšený, no normálně, jakoby opravdu. Bez ironie. Bez ironie, ano. Ty vado, tak to pozor. Třeba je to neučilo to stejný jak my, třeba Miranda a podobně, ale jakoby fakt dobrá práce, no. Jo, tak jako kadeti věřím, že jsou dobrý, ale když jsem... No, právě o tady tom já teď mluvím. Jo. Právě o tom jsem teď chtěl mluvit. No, jo, já věřím, že ty kadeti budou dobrý. No, tak asi jdeme na 780. Velitel na všechny zotky na láze 68, připravte se na 1080. Jen dobrý. Dobrý den. Ještě přijde s tou korvetou pochodí. Jo, tak dobře, že... Jo, aha. Hra jedna jako sekundary, aktuálně jdeme východně. Eastbourne Wayne, víme LSTčko, pokračujeme stále východně. County 6 byl na dýždětý motorce. Tak zatáčí aktuálně na východ, San Vitus Boulevard. County 6, roblok ve směru. Jdeme jižně z Spanish Avenue. Prosím, doleva, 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 nice. Jdeme aktuálně stále východně. Chce zbrojme na jíždě se scoutem. Víme Pinkage Motel, stále pokračujeme východně. County 6, budu se pokoušet zablokovat tu dálnici. Aktuálně suspect opět jde východně Havoc Avenue, pokračujeme směrem k Pizzaris. County 6, krátké 10.5. A few moments later. Dám 6.10.20.10.80. Aktuálně kolem 4.5.9. Byli to vlastně 68, dobrá práce kolegové. County 6 na County 61, příjem. Proč mi odpovídá? Jste v pohodě, kolego? Dobrý, jo, já jsem. Proč neodpovídáte? Zdravím, šefe. Třikrát jsem vás volal na vysílačce. Jenom si se nic neslyším. No, tak jste asi lukej. No nic. Jo, já taky nic na vysílačce. Tak si ponětajte na bezpuče, jo? Sjedeme se na minus trojce. Šéfe, kolik vám to tak jede? Jak málo musíte mít IQ, abyste před šerifskýma autama jezdil v protisměru a vyjížděl do perimetru? A jo, no. No, do perimetru. Ujeme pro následovat. Na chodník, dobrý. Tady je LSSD, vystupte si z motorky a běžte na chodník.
Tak, na chodím, pane říče. Tak, máte tam jízdu v protisměru. Ne, kde je jízda v protisměru? Tam jste jel do protisměru ke mně. Nadále parkujete na chodníku. Tam byla nehoda. Máte přestupky. A proto jste to otočil do protisměru. Teď neparkujete na chodníku. Mně se zdá, že je docela jo. Takže parkování na chodníku, jízda v protisměru. Vystupte si z té motorky. Počkejte. Vystup z té motorky. Tak, tady pojď. Motor, ať mi to nežere benzín. Tak, tady pojď. Tak, IDčko a říčák. Nemám. Ani říčák? No říčák mám, ale nemám u sebe. No, tak tam na kapotu ruce, budeš prohledávat potom omezenou ocení svodu. Počkat, za to, já vám řeknu jméno. Vy jste povinen ho mít u sebe. Já bych ho rád měl u sebe, ale když mě podělali už dneska asi po šestý a policajti jsou neschopní, tak jako asi moc toho neudělám. A peněz už moc nemám, víte? Beru řidičák a ID. Nahlásil jste to? Děkuju. Jo, nahlásil. Vašem kolegům policajtům. Jo, tak já se zeptám teda na vaše jméno a ověřím si to, jo, jestli jste tam dneska byl. Michelangelo Walker. Ale jakoby, když jsem šel na poprvý, tak mě poslali do prle, že na to nemají čas. A po druhý řekl, že OK, zapíšeme to. Jak to píše? Michelangelo. Nevím, jak se píše Michelangelo, ty vole, jako. Šéfe, nemáte jak se píše 10, to křesní vaše? Papírek se podívejte. Jak se to píše? Michelangelo. Jste ještě neměl zabavený řidičák, že? No, ano. Tak jo, pane Volkrom. Nezabavíte mi řidičák, Adam. Šéfe, poslechl jsem, neujížděl jsem, i když mám motorku, která by vám ujela jak nic, jakoby. Víš, tak to jste hodný, že jste zastavil policajní hlídce, to potom jo, to já bych vás měl úplně pustit, ne? Ne, to neříkám, ale řidičák byste mi mohl nechat. Nejsem arrogantní, všechno vám jsem řekl, dokonce se vám jméno, ty vám musel hlásko. Víš, tak to jste hodný, že jste se identifikoval policii za porušení vehicle kódu. Jako víte co, v tomhle místě by většina lidí by ani nezastavila a začala ujíždět, jo? Tak bych ho srazil, no. Nic, nelegální. Jo, aha. OK, pěkně no. Je to tak. Jo, nechcete mi to říct ještě do mikrofonu, prosím? Co byste udělali, kdyby začal ujíždět na motorce? Řekněte to, zopakujte to. Já píšu to kompletní hlášení, ale jestli chcete, můžu vás omezit na ústní soudě, vzít vás do CPZky, tam vás nechat, identifikovat vás pomocí otisku prstu. Nemám s tím žádný problém. Zkontrolujte se SPZka a uvidíte. Čemu je SPZka? Čemu je SPZka, když na ní není fotka, jako? Můžete mít kradený, cokoliv, jako. Kontrolujte si to, zjistíte, že tam je jméno Michelangelo Volker. Ale to je jedno, to může být kradený, chápete to? No dobrý, najděte no. Si mě v rejstříku a uvidíte, že tam mám fotku už. Nemáte tady fotku. Tak nevím, a jakoby když jsem tehdy dělal to kleno, tak mi fotku dělali. Nebude toho papíry, že ne, šéfe? Nepřekročil jsem rychlost, nejel jsem na červenou. Tak máte tam teda jízda v protisměru, nebo je reckless driving podle vehicle kódu 23103, nadále tam máte parkování mimo vyznačené místo dle vehicle kódu 22500. Šéfe, momentální chvíli budete pokutován. V bance, jo? Momentální chvíli budete pokutován v hodnotě 6000 dolarů na místě. Souhlasíte? To bych radši níž, ale tak nemám na výběr. Výborně, a nadále tím, že tady těch vehicle kódů máte několik, tak vám bude odebrán DL na dva dny do 28. Jak několik, šéfe? No, dneska. No, ale s motorkou tam nemám jinak, že by nějak reckless driving nebo... To se rozlišuje. No, rozlišuje se jako řidičák na motorku na auto. Ale ne ve vehicle kóde. Počkejte, to je váš kolega, ne? To je váš kolega toto? Ne, to rozhodně není kolega, když tady porušuje vehicle kóde. Tak, výborně. Momentální chvíle tedy. Vám je odebrán DL na motorku. Pane, můžu se vás zeptat? Z jakého důvodu jste to teď přímo před čerevským autem tady vycouval ve třech pruzích? Jen tak, radostně to. Jo, tak buďte rád, že vás nevytáhnu z toho auta a vezmu vás za CPZ, jo? On si o sobě myslí moc. Myslí, tak když všichni mají úplně v jako šerif jednotky, jako... Jakoby víš co, já jsem na šéfy se hodnej, zastavím mu dokonce, i když jakoby... Tak, dobrý. Můžu motorku. Poprosit, a víte co? Víte proč? Ne, víte proč já jsem vám ho odebral? Proč? Protože jste to tam přímo vzal do protisměru přímo vedle mě. Přímo naproti šerifskému autu jste to vzal přímo naproti mě do protisměru. A to je jediný důvod, proč já vám ho odebírám. Je takhle. Šéfe, chcete něco říct? Jakoby já jsem tam byl. Nechci to vůbec slyšet. Na jak dlouho mi bude odtažená motorka? Nebudu vám jí zabavovat. A řidičák no. Prosím tak na... Řidičák už je. Tak co se, já tak mě budu vstupovat, že mám řidiča. Mateo, ve městě s tím, že... Všech jste říkal, nemáte že nebudete odtahovat vozidlo. Že ho máte odtažený, ale ne zabavený. Začněte poslouchat. A na jak dlouho? Na 0 hodin. Dobrý.
Jo, jestli vás uvidím, že na ním pojedete, tak se vám to prodlouží o 14 dní, jo? Dobrý, tak já si vzít druhou motorku. Halo, proč se to neotáhlo, jako? Protože tohle je úlet, fakt, tyhle. Co je úlet, že jezdíte proti směru přímo na proti šerifskému autu? Říkáte, ano, to je úlet. Že vy říkáte, no, příště, když se vás uvidím, tak vás srazím, nebo když jsem kdybych začal ujíždět, ale no, na motorce, pěkně, ramování na motorce. A víte co, já to mám nahraný na mobil, číslo od znaku? 35, Captain Shelby, prosím. No, můžete si stěžovat přímo na internal Shelby. Ty, do a do, spod sem, do p***y, vole. Jak? Nemáš, za co? Chudá, kámo, ale oni nerpí, kámo, Cobaiting, to je první věc. Druhá věc je Fear. Ty lidi nerpí a mě už to nebaví. Mě to nebaví, když nerpí prostě. Jako já chápu, prostě na mě byl arrogantní, co chápete, prostě... Kdybyste nebyl arrogantní, tak nejsem. A za co mě chytáte? Za co report, Cobaiting. V životě byste nejel naproti šerifskému autu v protisměru. Ne, že jakoby na mě nadává, to je v pořádku. Ale za to, že... Za Cobaiting. Ne, kámo, mě štve, že ty lidi neumí erpit. Když to mě jako jediný štve, to je všechno. A co, pokud jsi nervený, tak v realitě nepřekročíš rychlost. No, dobrý, ale zase je to RPčko, ale víš co, před šerifským autem neděláš jako... Myslíš, že mě tady vykropí? Kdo jsi jel pomalu? Protože jsem asi... On se nevyplatí jezdit pomalu. Pomalé... Víš co, já jsem zastavil ještě jemu, ale prostě. Není arrogantní, příště budu jíždět rovnou, co nemá smysl, co nemá smysl se s ním. Halo, co se děje tady? Co se děje? No, že to vzal tady na chodník. No. S maskou, ty vole. Vidíte, já jsem vás respektoval, víte, jak bych se já to povolil. Nechápu, ale. Já to nechápu, what? Ale, no. Co to je za hovna? Já nechápu vás, ale když vás někdo poslouchá, mohl byste být aspoň trochu... Normální a nebýt takové arrogantní, jako já jsem vás poslouchal. Mě sere to, že tady nikdo, fakt jako reálně nikdo, vás nerespektuje. Neví, co je to šerp, počkejte. Tyhle, to je, vy se divíte, proč vám nikdo nezastaví, každý je k vám arrogantní a nerespektuje? Vy se divíte? Tak ty vole, prostě. Já ho zabiju toho Dixie. Dixie, neser mi ti říkám. Já mám hodně trpělivosti. Má ban? Má. Protože už měl ban historii, měl varn historii. Zapeček porušoval častěji pravidlo. Takže mu nejbali rovnou ban. Asi to uděláme tak. Já jsem byl za to, že to nebudu řešit. Prostě ty daddy jakoby neumí arpit. Ale na druhou stranu, potom by se byl ovni stěžovat a brečet, jo. Takže to asi vyřešíme takhle, no. Ty vole, dva se sešli, vole, dva ty vole. Dobrý den, pane Shelby. Dobrý den. Vy na mě čekáte? No. A chcete jít se mnou na patrolku? Jakoby musím jít 10-7, bohužel. Co? Jak to? Ale nějaký osobní věci si potřebuji ještě zařídit. Jo, tak to. Tak užívejte, mějte se. Naspa. Kaunty 6 na kaunty 8, příjem. Ty 8, příjem. Už je 10.20. Ty 8 momentální chvíli 10.97, SendHQ. Já se 4, standby na sendy. Kanty 8 na Kanty 6 momentální chvíli má Garcia redaktor, který by chtěl být přítomný. Neze 4. A few moments later. Jsem na tom, že jsem udělal pyrobleky. Kámo, co dělá? Dobrý den, pane řidiči, vzjete motor k pličkám, plomní disku a zprosím. Výborně, tak pane řidiči, vás se rovnou poprosím, abyste si vystoupil z vozidla. Jo, v pohodě. Výborně. Chcete nějaký důvodný podezření nebo tak? Jo, důvodné podezření, jenom když půjdete se mnou. Podíváte se zepředu na své čelní sklo. Jo, jakoby, já chápu asi kam s tím. Tak jste. Je to vozidlo nepřizpůsobilé k jízdě, jo. Jo, chápu. Ale takže... Že některým jako policistům to vadí, některým ne, tak já jsem z toho... No, je to v zákoně, no, jakoby. Jo. No, víte co, oni vám to namontují s tím předním sklem a nic s tím nejde dělat. No jasně, no. No já vás poprosím o nějaký doklad totožnosti a o řidičské opravní od auta. Jo, dám vám. Stačí nám driving license nebo ID card? Jo, úplně v pohodě. Jo. Myslím si, že mě zastavujete kvůli tomu, že jsem omylem zacouval kovy do špatného pruhu a pak jsem se chtěl vrátit. No ne. Prosím vás, příště čekejte. Než tam padne ta zelená, nemusíte tam projíždět mezi zelená. Jo, já jsem myslel jako asi. To tady máte hodně. Neříkám nic. No jako hodně.
Hele, tak pane Miller, když se umíte kovat, tak vám to uděláme takhle. Uděláme to domluvou. Jo. S tím, že vy teď hned pojedete do té dílny. Na to auto vám dávám varování. Jo, co to pro vás znamená? Znamená to pro vás to, že pokud tohle auto bude na silnici, stají s těma nelegálníma sklama, tak vozidlo je zabaveno. Zabaveno jako zabaveno. Jo. Chápeme se. To znamená jako co přesně zabaveno jako? Že už s ním nebudete jezdit vůbec. Jo? Takže tak jo, teď si můžete pokračovat do autodílny a tam si to nechat udělat. Do té doby, dokud tam nebudete mít prostě ty skla, tak s ním nebudete moc jezdit. Chápu. Výborně, tak jo, pozdravím s ním a jak můžete pokračovat, mějte se. Víš co, a když ten zápeček je v chillu, kámo, že já píčeně, tak mám problém to s ním vyřešit i takhle jako. Silon 9, máme 280 farebného vozu a jdeme do San Andreas Apes, Apes Severozapad. Měl 3 respawning. Vozidlo jde do garáže, vozidlo se otáčá, robina nám nevím čo, pokračujeme ďalej vycúvaním. Jak to co má? LSPD zastav to k ukrajnici okamžitě. Nějaký drifter. LSPD zastav se k... Ty vole. Ale jak už to řekl úplně znuděně, zastav se k... Momentálně jdeme k auto. What? Co stalo? Kom, ty šel, slyšíte mě na vysílačce? Chyjo. Kámo, já nevím. No, to je prostě lak, ty vole. No nic. Bohužel, nedá se svítit. Nepůjde to. Mám prostě 40 FPS. A... Kámo, co to je jako za lak? Do prdele! Ach jo, ale stane se vysoká, vole, když je lak prostě. To je GG, no. No, to je prostě... Padl server. No i chat. Musíme to nějak fixnout. Musíme to první nějak fixnout. A potom nějak můžeme nějakým stylem RPG. Já to zkusím nějak fixnout. Já to potřebuju fakt nějak udělat. Ale přeju vám krásný zbytek dne a... Doufám, že se uvidíme co nejdřív. Tak jo, papáčet.